dali program. Co pak se stalo? Běžíme! Tak já vás beru taky, jo? Ježiši. Ještě ti nepřidám. Pojďte, zkusím rozjít. Ježiši. Takže ne? Co na to říká pan Páťa? No. Nic. Je to těžké. Tady se někdo blíží. Kdo to tu běží? Já padám. No, no, moc. 3, 2, 1, teď. Tak co? Tak co? Hodně pěkně. A pane Páťo, co teďka bude? Pojď, Bizonku. Když nepůjde chtít sám, budeme muset přistoupit na tvrdý metod. Akce! No, tady byste dojíš. Tak se bať! Já šešu! Pozor! Pozor! Unesnáším. Počkej, tady na tady, počkej, mám tady. Ty Karle, počkej! Moje tam nohy půl zemi. Ano, běžíme. No a doma. Ano, už se nese Pavlína. A co na to, Michal? Já jsem to chtěl zabít. Mě taky.
Ty křeči jak úplně vystupil. Ty pak chudáku. Necháme se jí bude. Ani kapuč, ten tam. Taková hezká klášna. A ty na mě. No, on tě vzal. Akci! Máte na to? Ne, nemáme. České prase. Jsem tady v obraz já. Jak si jich běžej? A co na to, Michal? Mě naštvali. Stali zalezli vevnitř. A co na to, Pískle? Nic. Nic! To se jde bahnit. Píchy, píchy. On se smíchy. Co na to, Michal? Nic. Jajo. A nyní se připravuje hra. Co na to, Michal? Nic. No, vystěžeme! Vystěžeme! Jako, co si myslíte? Co myslíš? To si myslíš na to! My! Kto vyhraje podle vás? My! My to vyhraje! My to vyhraje! My to vyhraje! Oni prohrajou! A nyní si jdeme poslechnout názor druhý. Začíná hra. Hele, oni jak jsou vypětí v radu, tak už se nevracej. Prosím. Pojdu do kopce. Robičku. Pate! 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 Hej, počkejte! Pozor na munici! Pozor! Jo, Dominik! Anetka! Zapisáme! Jo! Ber munici! Nebílejte si munice, že to nebacha! Vemte munice!
Dominiku, ruce nad hlavu. Ano. Předej tu, předej tu. Karle, Karle! Karle, trompeta! Sakra! Petr nebyl? Byl. Petr. Kuba, nás to. A tamhle se vrací na beat a vyměl život. Tamhle. A už se Karel vrací zpátky, ano. Podíváme se, jak mu bude hra. A už se vrací do hry a už to jede zase naplno. Pravidlo číslo jedna. No, podvádíte. Rozhodčí má vždycky pravdu. Že Patrik nefiskuje, až jde bez keců. Ano, Patrik, ano. Ano, tady se sbírají náboje. Petr zase, ty vás urazil. No tak Petr nehraje, tak se přišli od člověka, protože... Musel bolet. Jo, Petr takhle oslabuje svůj tým, uvědoměle. Tím, že se nafoukne a uteče. Jo, co já? Hanza! Konfront univerzity. Ty máš najít. Dámy a pánové, zůří tady strašná bitva, jsme uprostředění s naší kamerou. Máme co dělat, abychom nedostali nějaký úder. Myslím, že teďka vyhrávají zrovna dobyvatelé hradu, protože nevidí příliš mnoho účastníků bitvy. A co říkáte na průběh? Průběh bitvy zajímavý, přelevá se to z jedné strany na druhou, těžko říct. Jak bitva skončí. Dobře, děkujeme vám. Přihlásíme se vám v dalším živém vstupu. Díky. Zde zuří zajímavá bitva. A tady si někdo dá asi 10 kliků. Někde je naštvaný. Schovává se za strom, už ne. Ano. Ne, ještě tam je. Za tam jsou. Anetka už není teda. Ano, tak to probíhá dobývání hradu, Petr machruje a jde mu to od ruky. Je to zkrátka machr. Stop! Stop! Co jste vyhrál? Výsledek už je známý, vyhráli dobyvatelé. Gratulujeme. Sláva vítězům, čest poražený. Chci vás vytat. Tohle. Ano. Tak, jsme udělali. Byli jsme vyhráli! A vyhráli jsme! Byli jsme vyhráli! Jo! Byli jsme vyhráli! Jo! A co říkáte na vítězství? Jsme se svéničky! Jo! Vítězí! Je to výborný! A vy, Honzo? Oni jsou sral! Jo. Dá už to neřek. Přátelé, válka ještě není prohrána, za to jedna bitva je vyhrána. Teďka se připravujeme na další bitvu. Co se děje? Ne, Marek je moc pomalej. No ale myslím si, že ne, nikdo silnej. Já nemám co na to říkáte? Jo, tentokrát nehradě, ale určitě to vyhrajem. Káťo, budeš nesmrtelná. Ještě pro někoho. A jak to vypadá za hradbami? Dobře, hele, ti blbí skrytelé a nás prostě nemůžou porazit. Oni jsou hrozně blbí, Anglie prostě musí vyhrát. Já jim prostě nabiju ty jejich hubičky, jo? Jo, ty to dostanou. Podívej, tady těma je porazíme.
Jako jo, minule. Ale ty si věříte, že jo? Jo, věříme se! Jo! Dobře, vyhrám to! Počkej! Máme song, ne! A nebude-li pršet, tak je song, ne! A jestli bude pršet, tak je song, ne! Na sluníčku zase uschne! Ano, když není co dělat, vždycky si musíme zaspívat. Tak začala hra. Ano, ano, vážení přátelé, máme tady tvrdý boj. Zatím hradí. Zatím hradí, co se teda jako žije. Ano, v přímém přenosu vidíme, jak se bitva odehrává. Útočníci útočej, dohazovači dohazujou. A hradníci hraděj. Ale byl někdo trestanej. Petr Prochy, do loktu. Nebyl, já jsem nebyl, do loktu. Teď už saš. A co je na to pan Páťa? No, teď to celkem. Ano, a Jacob také odchází. A co na to vy? No, je to velice napínavá hra, protože jak vidíte tady z hradu, to mizí všechno, vymizívá. Kačka, kole, docházej! David, jsi preferej, ne? Kuba, teď nutej, no, jo, teď už jo. Tady je nějaký nový bojovník. Zvládli jsme to. Ježiš, vrátí, zahoupej, vrátí, zahoupej, vrátí, zahoupej. Nemůžeš. No, dobrý, stop. Jo, Marko! No, hráli jsme. Jsme jedničky. Jsme jedničky, Míšo. Jo. A co na to pan Rubíček? Tak jdem, no ty jsteš úplně. Je to vražda. Vyhráli obyvatelé drtivou převahou, během minuty rozdrtili obranu. A to jenom kvůli nám! Ještě! Ještě! Byla to velice napínavá hra. Bylo to velice napínavé, jako snažili se se čím síle stačili. Bohužel pan Páťa. Pan Páťa, je mistr! Ano! Skutečně! Koukám, tady vládne těžká pohoda. Pojďte! Letáči, dolů! Ne, rozumím. Franto, co to prdíš? Co na to, Michal?